Čauli, zdravím vás akorát po dokončení mého jogového kurzu. A hlavní důvod, proč jsem chtěl si zkusit tady ten kurz, trenérský kurz jogy, byl, abych se dozvěděl, jestli nám fakt nabízí i něco víc do hloubky, než jen jenom to fyzické cvičení. Jedná se o kurz na trenéra jógy, takže od trenéra jógy bych očekával, že ví vlastně, o čem jóga je. Co to vlastně jóga je teda? Už jenom, když vezmeme to původní slovo jóga z jazyku sanskrit, tak to znamená sjednocení. A hned třetí definice z Yoga Sutra od Patanjaliho se můžeme dozvědět. Hlavní podstata jógy je vlastně sklidnění naší mysli. Další definice by mohla být sjednocení, nebo jednoduchá definice, že jóga je vlastně sjednocení těla, mysli a duše. Takže sjednocení těchto tří částí. Tak teď pojďme k tomu, co se člověk na tomhle kurzu dozví. A já jsem tady dělal trenéra Ashtanga yogi. Ashtanga yoga vlastně znamená 8 končetin, těch 8 končetin, to je vlastně 8 vlastností nebo 8 fází, které můžeme postupně následovat s tím, že ta 8. fáze, ta poslední, je vlastně už ta nejvyšší, že už konec té naší cesty. Celý tento proces je teda spirituální cesta od těch prvních fází až po tu poslední 8. Co nám vlastně, ale takže ten pojem Ashtanga yoga znamená, nebo vlastně by to už jenom z toho jména by člověk řekl, tak vlastně to by mělo obsahovat celou tu podstatu té jógy, od toho prvního stupně, druhého, třetího, čtvrtého až po ten 8. Ale to vůbec tomu to tak není, je to jenom název, s kterým přišli nedávno lidi, kteří vymyšleli Ashtanga jógu, konkrétně Patabi Joyce. A na tomhle kurzu teda, když se odprostíme těch 8 stádií, které jsou vlastně hlavní podstatou té jógy, tak co jsem se naučil? No tady samozřejmě hlavní převaha těch fyzických cvičení, především tady na tom místě, protože můj učitel se hodně jakoby soustředil na tu fyzickou přípravu a metodologii, než na tu spirituální přípravu. Ale i tak jsme měli nějakou filozofii, probírali jsme tu yoga sutru, anatomii, nebo nějakou meditaci, pranayamu. Pranayama je vlastně způsob dýchání. Takže tento kurz, takový, nemůžu říct obecně, že kurz na trenéra jógy obsahuje tady ty části, ale myslím si, že většinou, pokud jdeme na jógu, nebo budeme dělat tady ten certifikační kurz, tak vlastně si nešáhneme na všechny ty fáze té jógy, ale šáhneme se jenom asi na 3 fáze. Konkrétně teda ty asány, nebo vlastně to fyzické cvičení, které by nás mělo naučit nebo připravit. Připravit nás na to, aby jsme zvládli v pohodě takhle v klidu sedět a meditovat, aby nás nic nerušilo. Aby jsme mohli mít narovnanou páteř, sedět v tureckém sedu s rukama nahoru a jenom v klidu meditovat. To je ten účel celého fyzického cvičení, aby jsme vlastně pak nakonec mohli přejít do těch dalších fází té meditace. Ale i tak už tady v tom procesu na sobě můžeme pracovat. Vlastně, jak stojíme v nějaké té určité pozici, ať je to jakákoliv pozice, tak jde o to, že se soustředíme jak na svůj dech, pomalečku se nadechovat a vydechovat. Někdy to můžeme synchronizovat s tím přechodem z jedné pozice do druhé pozice, co se pak říká
flow, třeba v Ashtanga yoze, to se to využívá hodně, že se tam přichází z pozice do pozice a vždycky v jedné pozici máte nádech, v druhé pozici výdech, tak tohle má vlastně určitě smysl, protože vás to nutí synchronizovat jak tu jednu fázi té jógy, což je dech, pranayama, tak druhou fázi, což je to vlastně to fyzické tělo. Dál se můžete ještě duševně soustředit na tu mysl, vlastně utlumit ty myšlenky pomocí tady toho cvičení. Takže tohle vám vlastně může přinést to v konkrétní fyzické cvičení. Je to yoga? Není to yoga. Není to yoga, je to jenom část jogy. Je to pár součástí té jogy, konkrétně asi tady ty tři teda. Pak vám zbývá dalších 8, což je vlastně ty první dvě jsou, jak se my chováme k lidem, nebo jak se vlastně chováme sami k sobě, nebo jak se chováme, když jsme někde sami. A ty poslední tři jsou potom jenom určitý fáze meditace.